Už pár dní je v českých kinech film Fantastická zvířata Brumbálova tajemství a názory na tento film jsou mezi fanoušky poměrně různé. Protože jste ho všichni ale ještě neviděli, tak jsem se rozhodl vám přinést menší rozbor tohoto filmu bez spoilerů, abyste si mohli třetí pokračování zvířat pořádně užít. Jestli jste už v kině byli, i tak se můžete podívat na tohle video a spolu s námi si shrnout, jaký tento film byl. Ještě než začneme, tak bych vás chtěl poprosit, abyste nepsali do komentáře žádné spoilery. Místo těch můžete napsat slovo Brumbál a pokud vás bude dostatek, tak natočím spoilerový rozbor tohoto filmu. Už to ale nebudeme protahovat a jdeme se podívat na 7 bodů, které jsem vybral. Mads Mikkelsen jako Grindelwald. První věc, která napadne asi nejvíc lidí, je změna obsazení Gellerta Grindelwalda. Johnnyho Deppa vyměnil Mads Mikkelsen. A určitě se nejedná o změnu k horšímu. Mads hrál například ve Star Wars nebo Doktoru Strangeovi, takže zkušeností má dostatek. Je ale potřeba počítat s tím, že už se přesně nebude jednat o toho samého Gellerta, kterého jsme mohli vidět v minulém díle. Johnnyho charakteristický způsob hraní je těžké nahradit a filmaři se o to vlastně ani nesnažili. Dokonce ve filmu není ani zmínka o tom, proč Grindelwald najednou vypadá jinak. Pro mě byl nový Grindelwald trošku víc serióznější a o něco méně charismatický, ale posouzení toho, jak vám sedla výměna herců, nechám na vás. Dostala jsem špatné zprávy. Řekni, co se děje? Jde o Grindelwalda. Vynechané věci z Grindelwaldových zločinů. Většina fanoušků se shoduje na tom, že Grindelwaldovy zločiny jsou nejhorší film z kouzelnického světa. Nemůžeme se proto divit, že se filmaři rozhodli s některými věcmi z něj už nepokračovat. Bohužel to pro nás znamená pár neobjasněných věcí, o kterých se nedozvíme, jak to s nimi doopravdy bylo. Objasněné záhady. Řadu dalších neobjasněných záhad ale filmaři nezahodili a věnovali se jim. Podle traileru tak můžeme hádat, že se dozvíme víc o Brumbálovi, Creedencovi a pár dalších postavách a předmětech. Nevždy ale bude vysvětlení dostatečné, na což se zaměříme v posledním bodě tohoto listu. Chceš se obrátit zády k vlastním lidem? Postavy a jejich proměny. Na konci druhého dílu se Queenie Goldsteinová přidala ke Gellertu Grindelwaldovi a šokovala tak řadu fanoušků. Proměny postav se nevyhnou ani tomuto filmu, kde se dozvíme více o dějových linkách některých z nich. Bohužel ale převažují postavy, které by si svou důležitostí nebo důležitostí svého úkolu zasloužily více prostoru, ale ve filmu je téměř neuvidíme. Fantastická zvířata. Film ale bude plný fantastických zvířat a řadu z nich jsme už viděli v trailerech. Jedná se tak například o Větvíka nebo Teddyho, věrné společníky Mloka Scamandra, ale filmaři si připravili i nová stvoření. Mezi ty patří Wyvern, tak s obřími křídly, který se umí nafouknout a dostat se tak do vzduchu, odkud pak letí dál, nebo Mantichora, což je malý krabík, který má kolem sebe většinou spoustu přátel. I když možná na první pohled vypadá roztomile, tak vám pořádně dokáže znepříjemnit vaši cestu. Nakonec nesmíme zapomenout na Fénixe, kterého jsme viděli s Creedencem. Jestli je ale Creedence opravdu Brumbál, vám neprozradí. Harry Potter. V Brumbálových tajemstvích bylo poměrně značné spojení s Harrym Potterem. Samozřejmostí bylo Hedvičino téma, které se vyskytuje snad ve všech filmech z kouzelnického světa a stejně jsme se podívali i do Bradavic. Během sledování si ale nešlo nevšimnout referencí na původní sérii, které pro mě byly smíšené. Některé pěkně zapadaly do děje, ale našly se i takové, u kterých bylo docela jasné, že se filmaři rozhodli zařadit jen, aby zvedli sledovanost a úspěch filmu. Stojí film za to? Krátká odpověď je ano i ne. Pokud jste viděli předchozí Fantastická zvířata a další filmy a máte rádi kouzelnický svět Harryho Pottera, tak můžete do kina zajít nebo počkat, až bude film na HBO Max nebo jinde online. Pokud vás ale série Fantastická zvířata moc nezajímá, tak o tolik nepřijdete, pokud film vynecháte. Aspoň první polovina pro mě byla docela chaotická a moc jsem nevěděl, co a proč se přesně děje. V druhé půlce už se děj zlepšil, ale i tak jsem narazil na spoustu otázek, které zůstaly nezodpovězeny. Taky mě chybělo docela rozvíjení některých postav, ale to bylo alespoň z části vynahrazeno Mlokem a Jacobem, jejich dějové linky a jejich posun jsem ocenil. Film jsem viděl už ve středu 6.4. a tak jsem na něj šel bez většího počtu názorů okolí a nemyslím si, že film je na tom až zas tak špatně. Na československé filmové databázi je hodnocen nejhůř ze všech fantastických zvířat, ale já bych mu dal aspoň 6,5 nebo 7 bodů z 10. Na závěr ještě musím vypíchnout bojové scénky, které se mi opravdu líbily a byly perfektně zpracované. Potřebujeme vás, pane Kovalsky. Už s vámi nechci nic mít. Víte, že jsem čarodějka, vidíte? Jestli jste už na filmu byli, podělte se spoilery o svůj názor na Discordu nebo bez spoilerů v komentářích, anebo napište, jak se na něj těšíte. Pokud se vám video líbilo, budu rád za like a odběr a těším se u spoilerového rozboru.